Nikdo nasedá, ale nevíme kdo, tak pojedeme se sousedem. Cože, nějaký kód? Takže čau, když si já bych vás tady vítala u dalšího videa. Dneska si zahrajem Ahoj sousedé s tátou a se mnou a s větrným mlýnem. S větrným mlýnem? Jo, určitě. Větrný mlýn bychom se mohli někdy dojít podívat. Minulém díle jsme dohráli Hello Neighbor, ale hodně jste psali, že je vlastně update a přibylo tam hrozně moc nových věcí. Jo, a já jsem tohle ještě neviděla, tak to tady ještě a tak Barunka neviděla tuhle tu pasáž, tak to tady prozkoumáme dneska. Používáme už lítání díky Greenhouseovi M13, díky chlape, že umůžeš tohle, co to tady je, lednička, prostě někdo tady takhle prdne ledničku prostě. Takže teďka budeme zkoumat, hledat, co tam přidali novýho. Vypněte tu telku, čau. Tady by měl být soused, který bude nastupovat do auta. Aha, tady není. Ha, a to auto tady má trošku takový rozložený, ne? To je. Bože. Za auto. Se nedivím, že jsem vyboural, když jezdí takovýhle autě. Tak jo. No nic, já musím asi nehledat, tady je panenka. Tady má holčička panenka. To je panenka Chucky. Děti taky Chucky. Kecej tady děti, tady kecej, tak já normálně tady zase přistanu. Nikdo se nebude koukat na panenku Chucky. Hele, už jde. Pojď rychle, kdo tam je? Nikdo. Hele, už má nový auto, ale. Čau, díky. Nikdo nasedá, ale nevíme kdo, tak pojedeme se sousedem. Tak jedem. Jeď. Pojedeš. Kam šel? Kam jedeš? Kam šel? Kam jedeš? Sakra, kam si, ale tady jsou baráky skovaný. Tamhle to se to rozbitý auto, ale pozor, tady jsou lidi baráky. Bude šeroman. A nebude tady šeroman, co tady dělal? Co to tady je? Jaká zlá ošklivá věc. Ale podívejte lidi, tady je hezký sluníčko. Já si přeměním tu obličej, ano, takže... Hruška si přemění obličej zatím. Tak tady vypadá, že v těchto těch barákách nic zajímavého lidi asi není. A tamhle jsou ještě skovaný další baráčky. A vezme zlásem. Hruška je starý čarodějník. A tady je ten náš. Hele, tady má ten green, jak jsme říkali. Greenhouse M3. Jo, on je tady, už je tady vybouraný. Tak on byl na druhé straně, ta scéna začíná na druhé straně. A tady to normálně šlape. Je náš regulární barák. Ne, já chci se podívat tam. Ne. Oh! What? Cože? What? Jdeš tam. Počkej, jak jsme to udělali? Já chci se podívat tam. No počkej, já si chci podívat, jak jsme se dostali do tohle časoprostoru. Takže to je ten natáčený pod mapou? Wow. Je ten natáčený? Jdeš pryč. Počkej, hlavně, aby jsme to potom našli. Ten natáčený pod naším barákem? Jo, ten natáčený pod naším barákem. Tady je auta. Hlavně, ať najdeme tu scénu potom. Jakou scénu? No, jasně. To je natáčený za zatáčkou, určitě lidi to je natáčený, tady jsou shimmingové fotky. Jo, jasně, je to natáčený tady za zatáčkou dole. Aha, tady v té zářivé oblasti, doufám, že se tam teďka dostanu, abych totiž rád prozkoumal ten zbytek. Jo, jsme tam. Jo lidi, našli jsme, jak se dostat do této oblasti, je skovaná normálně. Skovaná vedle naší mapy. No nic, jdeme za tím sousedem, protože on tam plakal. Když se vyboural totiž. Když se vyboural, tady... je tvůrce chatu. Tady má easter egg svůj. Čau. Jsi v pohodě? Musela to být hrozná bouračka. Co tak ten, počkej, podívej se do toho auta. Podíváme se do toho auta, jestli tam někdo nespí a neleží. Ne, nikdo tam není. Ne. A co tohle, nemáš tam nějakou pizzu? Ale bych si, mám docela... Co to je? Co to je? Ježiš, to je obrubník, já jsem se tam něco bylo, ty taky veď, Baru. Měte nám pizzu. Měte nám pizzu, ne? My chceme pizzu. Nemá M13 něco v sobě v baráku? Nemá. Tady jsou další baráčky. Ty, jak tady jsou jen takovýhle ty stěny, jenom koukejte. Je dobrý, jak je to natočený tam dole. Našli jsme místo, kde se to natáčelo. To mě hodně těší.
No nic, já se teda vrátím tadyhle do toho baráku, že potřebuji nechat proběhnout kut scénu celou. Hele, co to tady je? Střevíček. To je popelka. To je od popelky, takže popelka. Soused, máme teorii s Barunkou, soused chodí s popelkou, jo? Jo, ztratila střevíček. Počkej, ale popelka měla ten modrý střevíček, ne zlatý. No, to je jedno. Počkej, jaký máme stín? Máme stín normálního kluka. Takže soused chodí s popelkou, jo? To je naše celá teorie. Takže jsme vyřešili celý Hello Neighbor. Když najdeme popelku, najdeme i sousedovou ženu. Tak, jsme venku lidi a jdeme se podívat se tady novýho. A sousedák tam ještě tam dělá. Moc včel spát. Podívej na to břicho. Prostě nezapnem lítání, sakra. Úplně ho má napapaný. Ahoj. Úplně ho má napapaný. Soused tady spí prostě normálně lidi, to je ostrý. No nic, podíváme se, co to je novýho. Oh my god. Ty krás, to je obrovský satelit, vysílá na slunce asi. Nebo na mimozemštění. No jo lidi, oni sem dali satelit, minulý verzi, jestli jste to viděli, tak tam byl plot, že jo, nešlo tam skákat, teď sem dali satelit, aby to nevypadalo tak divně. A... Jo, ale my skočili jsme sem nebo lítáme? Oh, co to je tady? Cože? What? Co to tady je u toho baráku? Tak to si normálně přistanu. What? A obejdu to tam normálně. A? Oh no. A nedá se tam dostat. Tak musíme stejně chodit zdí. Přibylo tady něco ve schránce? Nic? Oh no. Baruško, nech toho. Promiň, tati. Ty sedula pořád. Sedule s chybějícíma dětičkama tady jsou pořád. Jo, a jestli se ty šimli, nevypadají... Ale tady je ta nová věc. Nevypadají... Pamatujete si na to, co tohle to bylo v bytě? Pamatujete si to baru, kam nás to vždycky chodilo? To byl strašný zvuk. Ano, to byl vždycky hrozný zvuk. Cože, nějaký kód? Kde to jsme? Tak to zkus namačkat. 1830, tohle to číslo. Nula. To je nula? Nula. Já ti to budu říkat, jo? Zkus to... Není, to je osmička. Podívej, to je zapuštěná osmička ve zdi. No jo. Takže to je 1838. Pět. Tyhle ty ruský písmenka. Pět. Nevím, co to je, no, nespoléhal bych se zrovna, že to je pětka. Asi. Přijde mi to pětka. Jako ruský obrácený B, ale... Pětka. Ještě tak napište do komentářů, ale já si myslím, pětka, že to pětka. Ne, ale vypadá to jako pětka, no, to je z týhletý strany, jako no. Ale pětka nekončí tady tím, že jo, no. Vypadá to jako ruský písmenko. A co je tady? Zkus to namačkat. Co je tady, to je něco zajímavého? Zkus namačkat to. Oho, tak tohle bomba, tohle. Namačky. Proto tam má soused, protože to vysílá. Já schválně zkusím spadnout, kam nás to hodí. Hodí nás to zase sem, ale tady my už to známe. Já ne. Jdeme rychle sem, protože jsme neviděli... Já zase lekla. Maruška se hrozně... Ej, sousede, jsi v pohodě? Má něco s nožičkou, koukejte. Au, zlomená noha, sanitka jede. Kde jste? No, a asi teď soused začne plakat. Puka? Počkej, já vím, jak to má být. On začne plakat. Stalo se v obrovský neštěstí. No. Já vím, co se s tím stalo, s tím sousedem. Co? On tam nikoho nemá, ale on si zlomil nohu a teďka pláče. Přesně tak. Soused si zlomil nohu, neumřela mu manželka, jo? Takže to je naše další teorie. Počkej, jde třevíček. Aha, já nesmím tady tudy vycházet ven, musím taky přistát, jo? Tak, do těch dveří. Potřebujeme se, aby nás to teleportlo ven. Takže tady má soused prostě tomhletom novém updateu satelit. Já se podívám, jestli máme něco my doma novýho. FTTV. Ano, ty tady budou asi pořád. Běž se podívat na FTTV. Jo, jdeme. Tady FTTV. Tady pořád. Světýlko funguje, wow. A proč tady mají ty FTTV plakát a ne my? Protože jsou dobrý moc. Ne, my jsme dobrý. My jsme taky dobrý, no. Ne, my jsme a v TTV. Podíváme se tamhle ještě k sousedovi, jestli tady něco nepřibylo v tomhletom ději jedna nebo v aktu. Nebo mají hodně dětí. To je jedničce, tady jsou...
To jsou ty klíče od auta. Aha. Tohle to je hezký, ale to se mi líbí, jak je to počkej. Udělaný. Minule se nám nepovedlo odepnout ten kufr, tak se jdeme podívat, co je doopravdy v tom kufru. Magnetická zbranička. Jo, jasně, házej to po nás, ale my se tady teďka trošku jako lítáme, že? Jo. Tady je zlatý klíč, koukám. Tak odemknem. A jsme tady. Tady se dá vzít ten velký obraz, který teďka spadnul. Co je ta páka? To páka přece otevírá tu plošinku tam, víš? Neotevírala to žlutá páka. Jo, tady se to jinak řeší takhle, jo, lidi. Správně byste to měli udělat takhle. Prostě dáte sem tohle. Dáte sem tuhle bowlingovou kouli. Ale aby nespadla. Aby nespadla. Zapněte tenhle ten větrák. Jo. Ta bowlingová koule. Ale počkej, podívej se dolů. Jdeme zaprankovat souseda, pojď. Počkej, ale... Pojď, souseda. Ale co ta červená páka, kdy to dělá žlutá páka? Co to tady je za kostičku? Jo, to je dřívko. To je dřívko. Kde je? Hej. Lidi, teď jsem se lekl, ale hrozně i já. Fuj. Já taky. Pane bože. Pane bože, co tady má za bordel? Nemůžeš se uklidit? Nemůžeš to odnést do koše nebo prostě nikam? Ahoj. Chytil nás. Ještě se chci podívat na jednu věc, lidi. Na jakou? Jestli tady nemá něco novýho ještě. Jo. Tak tady je tohleto normální, tady. A tady tu lopatu. Já chci zkusit tam u toho baráku vzadu, jestli tam nejde vykopat ta hlína teda. To mě teda fakt hodně zajímá, to je tamhle u toho baráku. A co kdyby jsme zkusili vykopat sousedovo hrobeček? No, to by bylo hodně dobrý, no. Tak já se bojím trochu. Neboj se, já tady jenom doletím a zkusím tadyhle u téhle hlíny něco prokopat. To asi nepůjde, bych řekl, ale uvidíme. Voda? No tak to je asi na sousedovou domečku. Tady doopravdy fakt nic zakopanýho jako není, no. To je jenom hlína nasazená. Nebo to je krtek. Krtek, no. Nebo tam byl krtek prostě normálně a... A vykopal tam to. A krtek tam udělal koule díru. Ale má tady hezkou lopatu. Počkej, jako. A zkus to vykopat u sousedovou hrobečku. Tamhle má taky hrobeček, koukej. Cože, on má dva hrobečky. Okay. To nejde. Jo. Co to je? Co to se to kvěj, kopej, panáčku, kopej. No, jako ta lopata tady drží hezky, tak no. Zkus jako na... Já se jdu podívat ještě tam dovnitř, co tam má ještě v tom skladníku. Nic. Nic. Tady má klíč. Kde to jsme? Jo, tady sklep už. Levák. Ahoj, je sklep na červený klíč a... Počkej, já vím jak na to. Počkej, zkusíme přistávat sklepy tady, ne? Počkej, já vím jak na to. Kdybys nezmáčkl tu červenou páku, tak ta sedačka by se neusunala. Myslíš? Jo. Tak lidi, našli jsme v akt 1, v dějství 1 jsme našli docela pěknou věc. Je tam tajný nový kód. Už budeme samozřejmě ve dvojce, ale to už vyhrát nebudeme. To si prozkoumáme až příště, tak díky, že jste se dívali. Čus. A my se uvidíme někdy příště. Čus, bus, autobus. Čus. Mějte se hezky. Čau.